Já furt se necítím, že dělám úplně hudbu, jako nejsem v tom jako šťastná. Vím, že se občas do rytmu trefím, ale ještě nevyspívám to, co bych chtěla tam. Ještě jakoby si dovedu představit, co by se tam tak jako dalo dělat. A dělám hudbu třeba 6 let možná. Ale jinak od dětství samozřejmě jsem měla různé kapely, ale tam jsem nevěděla, že dělám hudbu, tam jsem spíš chtěla zbalit všechny spoluhráče. Takže nevím, co jsem tam vlastně dělala. Jako tancovala jsem trošku. Zase se mě soused ptá, co mě tolik v bříšku lechtá. Jak to dělám, že jsem tak nekonečně šťastná? Říkám, štěstí to je každýho povinnost. Říkám, na světě se vždycky jenom host. Říkám, bez toho nemáš dost. Štěstí musíš najít svý, čistě individuální. Pro mě je to třeba sdílení. Co dělala jsem v životě, dělala jsem jenom čistý umění. Takže cokoliv dělám, hotová celá, jen tak potřebuji život celému světu. Jen tak něco sdělit, jak tomu světu životu čelit. A s webkou, sdílela to jako videa, myslela, že dělá konceptuál. V tom soused zaťukal, že to dělá taky, ale za chechtáky. A já říkám ne, štěstí nekoupíš za milion, ale za 13,50 v Bile možná vypernově snad. Za 13,50 v Bile možná vypernově snad. Za 13,50 v Bile možná vypernově snad. Bilety ty debilety, bilety ty debilety, bilety ty debilety, lístky. Máme to, který nemáme. Hej, a já teď znám ty otázky. Já to nezopakuju. Ty vole, to je úlet. Tak dobrý, ale mně se to docela líbilo, co jsem říkala, takže jako jsem ráda, že tam nebudou ty prodlevy, takže teď budu vypadat bystra. Čím se řídíš při výběru oblečení? Při výběru oblečení se řídím především velikostí a pak taky použitým materiálem. Jde mi o to, aby to co nejvíc vydrželo. A nejvíc, co se řídím cenou. Vlastně řídím se cenou a velikostí, aby to bylo hodně malý a stálo hodně málo peněz. Temnou džunglí tiše zní, listí šustění, kokosový, křový, banánový, banální vyprávění. Romantický zpěvy páteční. Mauglího hadka ká sedí do kroužku stočený. Hnědavý vypráví příběhy romantický. Zdál se mi sen po zemi za duhou. Zdál se mi sen, kým jsi byl, čím jsi byl, kým jsi byl, byl s kým čongil. Kým jsi byl, čím jsi byl, kým jsi byl, byl s kým čongil. Kým jsi byl, čím jsi byl. A co tě v současné době inspiruje? A jaký jsou tvoje vzory? Moje vzory jsou šťastní lidé, šťastní a bohatí. Mě nejvíc inspirují bohatí lidé. A pak mě inspirují ty, kteří jsou úplně spokojení, úspěšní. Úspěch. Mě vlastně fascinuje v životě úspěch. A jsi sama úspěšná? Jako? Neúspěšná. A myslíš si, že jednou budeš úspěšná? No, asi jo, protože jinak bych už si dávno ten život vzala. A jak by si vzala život, kdyby jsi měla vybrat? No, práškama. Open your mind and say, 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 open your mind and say, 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 say,
si myslíš o pravěké dietě? O pravěké dietě? Jo. O dietě pro člověka. Asi je špatný, já o tom jenom vím to, že se jí hodně masa a to mi nepřipadá fajn. Kdyby se jedlo maso, tak jedině lidský maso možná, protože lidi jediný mohli si vybrat, jaký život žít. Maso šťastných lidí ze západní Evropy. Potřebuju asi tak 32 metrů alobalon z Lidlu si jen tak koupit, ale pro tebe není to na barbecue, baby, ačkoliv tě miluju, já potřebuju si něco jen tak utočit takovou velikou raketu, kterou celý jenom zaženu. A potom počkám pod pokličkou makovičky, dusím to a zkusím sem krát bolí, trochu to bolí, říkají mi písmák, básník, možná je to proto, že mám věty dlouhý a trochu neukončený a holky myslí, že se zatím něco myslím, že tím myslím něco, že tím něco myslím víc, ale já vím, že v tečkách, jako v makovičkách, je poezie, konec konců tak je nasypaná na rohlíkách, maky, mak, mak, čičilum, alo, balo, pej, maky, mak, mak, čičilum, alo, balo. Nejsem věřící vůbec. Jako nevěřím ničemu. Jaký máš vztah k víře? No, jako každej, že je dobrý se pomodlit, když si něco přejete.